Vážené kolegyně, vážení kolegové, já poprosím, zaujměte místa, můžeme pokračovat v jednání zastupitelstva. Takže pokračujeme v jednání zastupitelstva městského obvodu po přestávce. Já jsem tady dostal, protože jsme v bodě diskuze vystoupení občanů. Mám tady přihlášené několik přihlášek. První přihlášku do diskuze petice VTP přijmení jméno diskutující pan Lenert Tomáš. Takže já jsem obdržel od něho teď dopis a prosím o teda vystoupení. Já ještě zastavím, tady je technická připomínka, protože pane Lenerte, vy nemáte bydliště v Ostravě ani v Porubě, jste občan Opavy. Nicméně udělit slovo vám může zastupitelstvo, musí s tím nejdřív vyslovit souhlas jako v podstatě s občanem, který není místním. Takže já poprosím o hlasování, abychom mohli pana Lenerta vyslechnout. Takže kdo je prosím pro, aby nám pan Lenert něco sdělil? 41. Kdo je proti? A zdržel se někdo hlasování? 2. Ano, takže děkuji, pane, máte slovo. Ale vidím s ním i paní, naši bývalou kolegyni, paní zastupitelku, architektku Balmanovou, a poprosím, jestli vystoupíte i ani, ať vás může zabrat kamera, protože takto jsme si řekli, že zastupitelstvo bude, že bude veřejné, veřejným je. Takže prosím, máte slovo. Takže děkujeme mnohokrát, dobrý den, vážený pane starosto, vážení zastupitelé. Je zapli, prosím, ten mikrofon, protože mi se zdá, že není. Zkusím teda, je to lepší? Ne. Takže klasika, problém s mikrofonem, to už tu dlouho nebylo. Takže mrzí mě, ale musíte předstoupit před zastupitelstvo tady. Takže ještě jednou dobrý den, pane starosto, vážení zastupitelé, vážení dámy a pánové. Já jsem dneska tady v takové roli v podstatě doprovodu. Doprovázím tady studenty. Jedná se o studenty Vysoké školy báňské, fakulty stavební, katedry architektů. Tyto studenti jsou tady teda tři, hovořit bude pouze pan bakalář Lenert. Tyto studenti během svého studia na katedře architektury samozřejmě řešili nejrůznější problematiky na území Poruby. Jedním z takových problémů byla i lokalita Umyslivy. Vzhledem k tomu, že vlastně tato lokalita je nyní v územním plánu
zahrnuta do plochy občanská vybavenost, to znamená, uvažuje se tady eventuálně z rozšíření vědecko-technologického parku. Studenti samozřejmě prověřovali tady tuto možnost a došli k závěru, že výstavbu takového zařízení je možno realizovat v rámci stávajících areálů a že je škoda tady tuto významnou rekreační lokalitu podoby vlastně zastavit. Byl to názor studentů a protože studenti samozřejmě jsou aktivní, tak se rozhodli prověřit tady to svoje mínění nějakou peticí. Takže vytvořili petici, oslovili nejenom své kolegy, kteří bydli na kolejích a kteří tady tuto lokalitu velmi využívají k rekreaci, ale oslovili i lidi, kteří se pohybovali v této lokalitě s otázkou, jestli se jim zdá, že tato lokalita je natolik cená, že by měla vlastně zůstat zachována v té své přírodní podobě. No a z výsledky vlastně jejich petice a s tím, co v té věci podnikli, vás už seznámí pan bakalář Tomáš Lenert. Já mu předám. Dobrý den, děkuji za slovo. Já bych to asi jenom zhrnul s tím, že spolu s kolegy jsme sestavili petici, která vyjadřuje tedy nesouhlas se změnou územního plánu číslo 2011/1, která spočívá ve změně funkčního využití v lokalitě Myslivna z původní funkce orná půda na funkci občanská vybavenost a také nesouhlas s rozšířením vědecko-technologického parku v této lokalitě. Během relativně krátkého časového horizontu jsme nasbírali 330 podpisů a tuto petici jsme zaslali panu primátorovi inženýru Tomáši Macurovi. Že už jsme nedostali adekvátní odpověď a bohužel tato odpověď byla nekonstruktivní, očekávali jsme zájem řešení této problematiky a otevřené diskuze. Pouze nám bylo řečeno, že není změna, nebo že není možná tato změna územního plánu, což není v souladu se stavebním zákonem. Na základě toho, co vlastně, o čem jsme tady hovořili, i paní architektka, jsme sepsali další dopis, který jsme zde předali. A zdvořile bychom vás chtěli požádat o projednání této věci na základě předloženého dopisu a zaslání reakce a výsledku případného tohoto jednání. Děkuji. Tak já děkuji, že jste shrnul podstatu věci. Já váš dopis v této chvíli mám. Seznámím s ním všechny zastupitele. Dopis bude řádně projednán a budete informován o výsledku, o našem postupu dalším. Takže v této chvíli ještě předám kolegům slovo, kolegyni, jestli má někdo nějaký dotaz. Asi se pan zastupitel Jančík. Já se s dovolením otočím tady na diskutujícího. Já jsem zastupitelem teď městského obvodu Poruba, ale v minulém volebním období jsem byl zastupitelem na magistrátu města Ostravy, čili na velkého města Ostravy. A tam se probírala ta změna toho územního plánu. Vlastně tenkrát docházelo k té změně územního plánu, o které jste říkal. A skoro přesně tohle byly tenkrát naše argumenty, to znamená klubu Ostrava, k tomu, k té změně. Tam bylo argumentováno tím, že je třeba rozšířit ten vědecko-technologický park. Já si myslím, že to je správný trend, že ten vědecko-technologický park funguje a že by se rozšiřovat mohl, pokud je o to zájem, nebo měl, pokud je o to zájem zároveň. Pokud vím, tak na začátku toho vědecko-technologického parku se měl ten vědecko-technologický park rozšiřovat směrem po Velopavské, to znamená směrem k té benzínové pumpě a dál. Ale s tím tam začaly být nějaké jiné záměry tam s těmi pozemky, něco se říkalo o makru a něco z nějakých takových dalších stavbách, takže pravděpodobně z tohoto důvodu, to nemůžu říkat úplně najisto, ale já si myslím, že to je z toho důvodu, tak se obětovalo tam ten lesopark, který tam je a řeklo se, že teda se půjde směrem do toho lesoparku. Argumentovalo se tím, že vědecko-technologický park musí být v pochozí vzdálenosti od univerzity, když jsme naměřili, že ty vzdálenosti jsou úplně stejné
na jednu i na druhou stranu, tak se řeklo, že to odborníci řekli, že to tak není a tak dále. Takže argumenty byly podivné a ten trend byl takový, jaký je. Pokud můžu zhrnout to, co jsem se dozvěděl, tak vím, že prostě zbyly peníze z rozvojové nebo z průmyslové zóny v Mošnově a že se někam měli investovat, tak se nainvestovali tam. Ale zrovna tak si myslím, že se, a asi já nevím, vy jste urbanisté a vy jste tam študujete a máte tam dobré učitele určitě, já nejsem urbanista, ale lidský rozum mi řekl, že asi bude normálnější to vést tím směrem, kterým se původně uvažovalo. Teď je to v takovém stavu, že už jsou tam vykopené pozemky a že se to rozjíždí, takže teď bych byl spíš pro asi, možná spolu s zastupitelstvem městského obvodu a s radou městského obvodu, snažit se minimalizovat škody, to znamená udělat tu stavbu taková, aby byla prostě co nejpřijatelnější pro tu lokalitu, která tam je a v tom byste možná mohli pomoct. Čili nemyslím si, že se podaří zvrátit to, co se už událo, i když možné je všechno, ale pokud se to nepodaří, tak bych doporučoval uvažovat také o nějakých jako lehčích variantách, rozdělit ten pozemek nějak, prostě nechat tam tu zeleň v tom co nejvíc a co nejvíce minimalizovat škody. Tak, ano, to jsou jistě možné varianty, co tady pan Kolejančík naznačil. A jenom pro vás informaci, v minulém týdnu nás tady v Porubě navštívil pan primátor. Krom jiného tedy jsme hovořili o budoucnosti VTP. Pan primátor projevil zájem přijít představit sem přímo do zastupitelstva možné postupy, které by v rámci rozvoje VTP v té oblasti měly připadat do úvahy, takže předpokládám, že na některých z nejbližších našich zastupitelstev se objeví určitě někdo z magistrátu města Ostravy, jak z toho útvaru ekonomického rozvoje, tak pravděpodobně i pan primátor, který by to představil. Já předpokládám, že v rámci toho, té naší komunikace byste o tom byli informováni a i toho jednání se tady mohli zúčastnit, protože určitě je naším zájmem, ať se toho zúčastní široká veřejnost. I ti, kteří to prosazují, i ti, kteří samozřejmě mají názor jiný, takže jenom vás přivítám, pokud byste projevili zájem tady být. Tak, takže já bych jenom s dovolením poděkovala za váš čas, protože vidím, že to je velmi časově náročné, ta vaše jednání. Děkujeme za vědě přijetí za váš čas. Budeme se těšit na spolupráci. Tak já moc děkuji. Hezký den, nashledanou. Další přihlášený do diskuze je pan Lumír Cyrus, hotelčan Poruby. A tedy důvod vystoupení je přínos petice na garáži v areálu školy. Pane Cyrus, máte slovo. Ještě před vámi bude hovořit pan zastupitel Drastich, který má privilegium mluvit, kdykoliv se přihlásí. Jenom abych dodal vážnost té petici. 330 hlasů, někteří řeknou, že to je málo, protože máme 70-tisícový obvod. Ale když si uvědomíme, že zastupitel, který sedí v radě, získal 814 hlasů platných ve volbách, tak je to tak řekněme taková třetinka, takže abych jsme na to odpověděli vážně. Tu petici děkuji. Tak, pane Cyrus, máte slovo. Dobrý den, já jsem byl svým způsobem pozval pana Otypku, protože jsem byl informován o tom, že se bude odpovědat na petici, kterou jsme vytvořili v rámci výstavby garáže ve škole, jelikož to ještě nepřišlo mi na přetřes, tak bych nerad přebíhal, ale když už jsem dostal to slovo, tak bych se zmínil o něčem jiném. Jsem tam i členem školské rady a byl jsem zvolen za rodiče a zákonné zástupce. Já vás nebudu zdržovat tím, jak funguje školská rada, ale musím poděkovat, že školská rada se už alespoň schopna sejít v plném počtu. To je první kvalitní poznatek, že tam chodí všichni. A pokud nepřijdou, tak se včas omluví, ale za pořád přišli oba v minulé školské rady. Takže děkuji. Druhou věc bych chtěl ještě zmínit a to je to, o čem byste
to už přesahuje ale volební období, je to v Lonsku nebo v minulém volebním období a táhá se to i teď. A to je ten skleník. My jako školská rada máme projednávat zprávy školské inspekce. Tuším, že poslední školská inspekce tam byla před 2 lety. Ten skleník je tam zmiňován, údajně je zmiňován i v té předchozí. Kdo podobu zná, tak ví, kde ten skleník je a může se přijít podívat. Já musím souhlasit s některými zastupiteli, kteří tento skleník nazvali jako hambou a nejhorším místem ve škole v podobě, jaké je. Já jsem kontaktoval pana Česlára, je to i v zapise školské rady, školská rada jasně vyzvala k tomu, aby se s tím skleníkem něco dělo. Je to tam tuším 2x. 3-4 roky se s tím neděje nic, ten skleník chatra, kdyby tady byl ještě zastupce městské policie, tak bych se taky zeptal, jaké jsou tam problémy, či nejsou, protože se tam tahají bezdomovci, ale to už je druhá věc. Chtěl jsem jenom říct, že ten skleník nemá ve správě škola, protože je v místě, kde úřad pronajímá pozemky jako zahrádku, takže děti tam nemají přístup, ale přesto bychom se k tomu měli postavit čelem a konečně tu hruzu nějakým způsobem buď upravit nebo zbourat. To je tak asi všechno, já vím, není moc peněz, není moc času, ale já chci přibývat k dalšímu bodu, ale ten skleník je opravdu dosti vážná situace a neopozorňuje na to jenom školská rada, ale i zastupitele. Děkuji vám za pozornost. Tak já děkuju, jenom já jsem přesvědčen, že ten skleník, tak jako celý areál školy, včetně pozemků, je svěřen škole, ale nechci spekulovat, jsem na 99,9% přesvědčen, že to tam je, ale to nic nemění na tom, že jsme jako zřizovateli, že se k tomu jako zřizovateli určitě nepostavíme zády. My jsme domluveni, já jsem dneska mluvil s paní ředitelkou, má zcela náhodná záležitost, bylo oceňování nejschopnějších, nejšikovnějších žáků porubských základních a středních škol. Já jsem se s paní ředitelkou základní školy Komenského tam setkal a o tom jsme se o skleníku, ona mi vyprávěla, čili předpokládám, že pan vedoucí je s ní nějak domluven, říkala někdy, že se máte sejít, připravit nějaký harmonogram, jak se s tou oblastí vůbec s celým tím pozemkem a s tím skleníkem bude pracovat. Takže v této chvíli pouze tato kusá informace k tomu. A co se týče petice, tak dneska máme přínos číslo 18, ale nebude řešit petici, bude řešit to, co jsem vám slíbil, když si to byl leden nebo prosinec, když jsme se setkali ve škole přímo a já jsem řekl, že o pokračování nebo nepokračování toho projektu parkoviště rozhodne zastupitelstvo. Či dneska je zastupitelstvo předkládán materiál, je není variantní, je tu jen jedna varianta, a to zastavit projekt budování toho parkovacího domu v areálu té školy, tak jak jsme se o tom mluvili. Takže to je materiál, který by měl být, ale je posledním bodem tohoto jednání, ale nevidím zatím tedy, co jsem mluvil se zastupiteli, nevidím nějaký střetový názor. Takže to jenom, abych upřesnil. Ano, já jsem to takhle i tlumočil, že to je i program zastupitelstva, nevěděl jsem kdy. Já jsem pouze hovořil o skleníku, protože je to palčivý problém. Ale pokud jsme u toho nájmu, tak jsem se bavil nájemce a nájem platím úřad, ne škole. Takže tím pádem asi. Já jsem se ptal pana Krále, který to má v nájmu a říkal, že nájem má zaplacený na úřadě. No, my většinou pronájmu záležitosti pronájmu nemovitého majetku, a když jsou to místnosti, nebo jsou to umístění reklamní, tak dáváme škole souhlas. Ona o to radu městského bodu žádá a my souhlasíme s pronájmem. Takže to je možné, že tam je nějaký pronájemce s svolením rady. Tak. Nemáme sporu v tuto. Takže když nemáme sporu, tak já děkuji, pane Cyrus. Pokud budete chtít počkat až na ten bod 18, ne, tak jestli chcete počkat, tak bude bohužel tedy až posledním bodem. Další přihlášený do diskuze je
pan Libor Čech k materiálům projednávaným na zastupitelstvu městského obvodu zpřístupnění veřejnosti občan Poruby to je, takže pane Čech, máte slovo. Přeji všem dobrý den. Vážený pane starosto, vážení členové rady, milí zastupitelé, vážené zastupitelky. Já jsem na minulém zasedání zastupitelstva žádal o jednopadé materiálu, které se projednávají na zastupitelstvu. Žádal jsem tam pracovnice, které tam dnes sedí. A nebylo mi to při minulém zasedání umožněno, že nejsou anonymizované. Ano? Tak jsem se s tím nějak vyrovnal a řekl jsem, myslím paní Kaňukové, pokud mi to potvrdíte, že žádám, aby ty materiály aspoň v jednom vyhotovení byly anonymizované, pokud je to nezbytně nutné, a byly tady na zastupitelstvu nachystané, pokud nějaký občan chce do nich nahlédnout a vyjádřit se v rámci diskuze k danému materiálu. Uplynul nějaký měsíc, je tady další zastupitelstvo, pan starosta navrhl změnu tedy v pořadí projednávání na to takovou, že mezi bodem 4 a 5 bude diskuze. Šel jsem tedy opět za pracovnicemi, že bych rád diskutoval, ale potřebuju tedy ty materiály vidět, abych věděl, k čemu diskutuji. Bylo mi opět sděleno paní Kaňukovou, že materiály nejsou anonymizované a že je nemůžu dostat. Tudíž já nemohu diskutovat a jako občan mám zabráněno se podílet na rozhodování zastupitelů a obce. Považuji to za dosti závažné, protože už před třemi měsíci, pokud se nepletu, kdy bylo předcházející zastupitelstvo, jsem o to žádal. Nevím, jestli to jsou 3 měsíce. Je to nezodpovědné, nebudu tomuto stavu dávat další přívlastky a nebylo mi tedy dnes paní Kaňukovou, ovšem nemyslím si, že za to může ona, jako jmenovitě, jo? Čili nebylo mi vyhověno a je to už podruhé. Ptám se tedy členů rady, případně vás, vážení zastupitelé, kdo za tento stav zodpovídá a kdy ten stav se napraví. Z jakého důvodu nejsou teda ty materiály připravené pro veřejnost a jak to radnice tedy myslí s transparentností a s otevřeností radnice. Teď odhlednu od toho, že může být na tomhletom programu dnes jakási úprava jednacího řádu a jakási úprava dalších nějakých procedur v rámci budoucích zasedání. Ale opakuji, na minulém zasedání jsem materiál anonymizovaný nedostal, na dnešním taktéž. Musím říct, že paní Kaňuková, pokud jsem zažádal potom o jeden materiál dnes, tak velmi ochotně ho anonymizovala a jeden mě donesla, čímž mě vyhověla. Ale předpokládám, že asi není v její síle teď okamžitě tady tyhle ty materiály připravit, tak, aby ne já, ale každý občan, který tady je, měl tyto materiály k dispozici. Předpokládám, že mě na ty otázky někdo zodpoví. Děkuji. Tak, já děkuji. Já zmiňuji si to víc otázek, já jsem jich chápal jednu, a to je připomínka k tomu, že se jako občan můžete dostat k anonymizovaným materiálům, které bude projednávat zastupitelstvo. Důvod je celkem jasný. Důvod je náš jednací řád, který to do této chvíle neumožňoval. Dneska je to materiál, který se nazývá přínos číslo 17, dochází ke změně jednacího řádu, kde se říká, a
Je to v důvodové zprávě napsáno, že 16.3., to je to zastupitelstvo, na které jste se odkazoval, vzešel požadavek na úpravu jednacího řádu a tak tedy na dnešním jednání zastupitelstva měníme jednací řád a do článku 4 bude doplněn odstavec 10, kde bude možnost zveřejňovat materiály v anonymizované podobě před jednáním zastupitelstva na našich webových stránkách. Takže bude k ním mít přístup nejenom pan Čech, ale každý občan Poruby, budou v anonymizované formě, tak, aby byly přístupné všem občanům. A není to ještě na tomto zastupitelstvu, já se za to možná můžu omluvit, ale technicky to není možné, protože to musí projednat zastupitelstvo, čili dnešní zastupitelstvo to projedná a na příštím zastupitelstvu ještě před jednáním, dokonce tam je termín do 2 dnů, bych to řekl úplně přesně, do 2 dnů po zveřejnění programu budou uveřejněny v anonymizované formě materiály na našich webových stránkách. Takže to je asi odstranění technického problému, který spočívá v našich, řekněme, dokumentech, které svazují jednání třeba jak rady, tak zastupitelstva. Takže v této chvíli rada otvírá tu možnost, nebo rada zastupitelstvo, pakliže tento materiál bude schválen, rada otevírá možnost, aby od příštího zastupitelstvo takto mohlo zveřejňovat před svým jednáním své materiály. Stačí odpověď, pane Čech? Tak, děkuji. A protože do diskuze v této chvíli hlásí se bez podání přihlášky pan... To bylo zavřené, já jsem se nebo dostat tady. Pan Šerva, který se tady nemohl se dostat, takže představu zastupitelstva, protože my se známe, pan Ščerba, to je občan Poruby a má slovo. Ne, já tam nejdu. On se nejde, tak dostane mikrofon. Dobrý večer, no, odpoledne. Štěrba, paty obvod Ukrajinská. Měl jsem tři nějaké... To jde, jo. Ještě jeden? Jako jo. To je super stán, nebo co? Měl jsem tady tři, ty a pan... Jenže pan náměstek mě vzal dvě, tak mi zůstává jedna. A to bych chtěl jako občany, co vidíme na té Ukrajinské, všimáme si, že děláte hodně na ty hlavní třídu, vlastně výkladní skříň, je to podobný. A vidíme ty holky, tam oni jim říkají holky, jak tam pracují a to, tak bychom vám chtěli jako prostřednictvím vám, abyste vzkázal, že si ceníme jejich práci, že to dělají dobře. A jak jste prohlásil, že tam, kde jsou kamery, tak tam, jo, tam to je vidět, že to je ještě pěknější, než tam, kde nejsou. Třeba tam francouzské, tam jsem viděl, jak to tam, jo. Každý zahradkář to na podobě, že tak to bude, no, ale tak tohle jsem chtěl jako to třetí ten. Poděkovat za tu práci, že opravdu to vidíme, ty holky, jak tam se hrabou v tom a to, jo? Děkuju. Tak já, to je velmi nezvyklé, aby občan přišel osobně poděkovat na zastupitelstvo. Já samozřejmě budu prostřednictvím pana místostarosty tlumočit poděkování našim pracovnicím. Není to snadné udržet ten stav té hlavní třídy obecně Poruby, protože máme velký obvod a mnohdy je trošku rozvolněná morálka mezi občany, takže udržet obvod v pořádku je celkem fuška, ale já vám děkuji, pane Štěrba, díky. A hlásí se opakovaně pan Čech, takže pane Čech, pojďte ještě vystoupit jednou. Ještě jednou si dovolím vystoupit k té odpovědi pana starosty jako doplnění, protože vzhledem k tomu, že dneska nemůžu nahlédnout do toho materiálu, který jste zmiňoval, tak se teď vyjadřuji naslepo, je to nemilé, ale vzhledem k tomu, že jste, nebudu vás citovat přesně, že jste řekl, že ty materiály budou zpřístupněné veřejnosti někde na nějakém úžišti, ano, a budou mít k tomu veřejnost přístup, bylo tak nějak, pane starosto, můžete potvrdit.
Tak já bych měl k tomu připomínku tu, že pokud tady na zasedání zastupitelstva přijde nějaký občan a nebude s tím materiálem seznámen na tom úložišti, aby tady i tak bylo, pokud je to možné, k dispozici jedno paretě materiálu anonymizované v tištěné podobě, nesme všichni zběhlí, jo, přijde tady nějaký občan, není schopen si to na internetu najít, aby nedošlo opět nějakému takovému vystoupení. Bylo by to milé a hezké, kdyby se myslel i na takového občana, který tady přijde se zájmem na zastupitelstvo, aby ty materiály měl k dispozici. Je to možné, pane starosto? Já v tom nevidím žádný problém, pakliže budeme mít anonymizovanou formu již na webových stránkách, pak jedno pare, ať to není teda moc drahé, protože my jsme i v rámci zastupitelstva upustili od tištěné formy, má tištěnou formu má jenom předsedající, anebo ten, kdo si to doma sám tiskne. Takže já myslím, že to jedno vyhotovení tady u paní Kaněkové v té anonymizované formě může být. V tom s vámi naprosto souhlasím, tam já nevidím problém. Děkuju a ještě jeden dodatek. Vy jste říkal, že tu verzi anonymizovanou, že nebylo možné předkládat předtím občanu, protože vám v tom bránil jednací řád zastupitelstva. Je to moje úvaha pouhá. Nejsem si tak zcela jistý, zda v tom případě ten jednací řád byl úplně v souladu se zákonem. To stojí tedy za úvahu, pokud to tak v minulosti bylo. Děkuju. Tak k té vaší poslední úvaze nevím. Myslím, že v kolizi se zákonem nebyl, upravoval jednací řád, upravoval chod našeho zastupitelstva. Pokud by byl právně v nepořádku, tak bychom jistě byli na tom upozornění naším právním oddělením. Pokládám, jim tam souhlasné přikrývování pana magistra Cichého. Takže já už nikoho dalšího přihlášeného do diskuze nemám. Pojďme prosím k projednávání materiálu, tak jak jsme si je schválili v rámci našeho programu jednání. A jsme u materiálu číslo 1, dodatek číslo 1 k veřejnoprávní smlouvě o poskytnutí dotace číslo 2015/01/27/0137 ze dne 27.4.2015. Otevírám diskuzi materiálu. Nikdo se do diskuze nehlásí, diskuzi končím. Chce někdo měnit něco v připraveném usnesení? Nechce, dávám hlasovat o navrženém usnesení. Kdo je prosím pro? Plný počet. Děkuji, materiál byl schválen. Materiál číslo 2. Dodatek číslo 1 ke smlouvě o poskytnutí dotace číslo 2015/01/27/0120 ze dne 31.3.2015. Otevírám diskuzi materiálu. Do diskuze se nikdo nehlásí, končím diskuzi. Chce někdo měnit něco v navrženém usnesení? Nehlásí se nikdo, pojďme hlasovat o návrhu usnesení. Kdo je prosím pro? 43, plný počet. Děkuji, materiál byl schválen. Jsme u materiálu číslo 3. Žádosti o poskytnutí účelových dotací z dotační oblasti ostatní z rozpočtu statutárního města Ostravy, městského Poruba. Otevírám diskuzi o tomto materiálu. Nikdo se nehlásí, končím diskuzi. Chce někdo měnit něco v navrženém usnesení? Nechce, pojďme hlasovat o návrhu usnesení. Kdo je prosím pro? 41. Kdo je proti? 0. Zdržel se někdo hlasování? 2. Děkuji, materiál byl schválen. Jsme u materiálu číslo 4, uzavření smluv o přistoupení k dluhu
Dle ustanovení paragrafu 1892 občanského zákoníku v souvislosti s přednostním uzavřením nájemní smlouvy otevírám diskuzi materiálu. Nikdo se nehlásí, končím diskuzi. Chce někdo měnit něco v navrženém usnesení? Nevidím nikoho, pojďme hlasovat o návrhu usnesení. Kdo je prosím pro? 43, plný počet. Děkuji, materiál byl schválen. Máme před sebou materiál číslo 5, prodej pozemku parcelní číslo 3751/234, 3751/235, 3751/242, 3751/243 v katastrálním území Poruba Sever, obec Ostrava. Otevírám diskuzi o materiálu. Končím diskuzi. Chce někdo měnit usnesení? Dávám hlasovat o návrhu usnesení, tak jak je předložen. Kdo je prosím pro? 42. Kdo je proti? 0. Kdo se zdržel hlasování? 1. Materiál byl schválen, děkuji. Jsme nyní u materiálu číslo 6, stanovisko k záměru města prodat část pozemku parcelní číslo 993/1 v katastrálním území Poruba obec Ostrava, který je na diskuzi tomto materiálu. Končím diskuzi. Chce někdo měnit navržené usnesení? Nevidím nikoho. Hlasujeme o navrženém usnesení. Kdo je prosím pro? 43, plný počet. Děkuji, materiál byl schválen. Přistoupíme k materiálu číslo 7, stanovisko k záměru města prodat pozemky parcelní číslo 2597/1, 2597/2, 2598 v katastrálním území Poruba, obec Ostrava. Otevírám diskuzi o tomto materiálu. Nikdo se nehlásí, končím diskuzi. Chce někdo měnit něco v navrženém usnesení? Nevidím nikoho. Hlasujeme o materiálu číslo 7, o navrženém usnesení. Kdo je pro? 43, plný počet. Děkuji, materiál byl schválen. A jsme nyní u materiálu 8, stanovisko k záměru města prodat pozemky parcelní číslo 3751/216, 3751/217 v katastrálním území Poruba Sever, obec Ostrava. Otevírám diskuzi o tomto materiálu. Končím diskuzi. Chce někdo měnit usnesení? Hlasujeme nyní o navrženém usnesení. Kdo je prosím pro? 9. 43, plný počet. Materiál byl schválen, děkuji. A jsme nyní u materiálu číslo 9, stanovisko k záměru města prodat pozemky parcelní číslo 3751/244, 3751/245 a 3751/157 v katastrálním území Poruba Sever, obec Ostrava. Otevírám diskuzi o tomto materiálu. Končím diskuzi. Chce někdo měnit usnesení? Dávám hlasovat o navrženém usnesení. Kdo je prosím pro? 9. 43, plný počet. Materiál byl schválen, děkuji. Jsme nyní u materiálu číslo 10, stanovisko k záměru prodeje pozemku parcelní číslo 2801/162 v katastrálním území Poruba obec Ostrava. Otevírám diskuzi o materiálu. Nikdo se nehlásí, končím diskuzi. Chce někdo měnit něco k navrženém usnesení? Nevidím nikoho. Hlasujeme o návrhu usnesení. Kdo je prosím pro? 9. 43, plný počet. Materiál byl schválen, děkuji vám. Jsme u materiálu číslo 11, úplatné nabytí části pozemku parcelní číslo 1942/3 v katastrálním území Svinov, obec Ostrava. Otevírám diskuzi o materiálu. Končím diskuzi.
Chce někdo měnit něco v navrženém usnesení? Nevidím nikoho. Hlasujeme o navrženém usnesení. Kdo je prosím pro? S technickou poznámkou se hlásí pan zastupitel Nosek. Omlouvám se za přerušení. My jsme bohužel se poněkud tady zavřeli do jisté diskuze ohledně tohoto bodu a prošli jsme hlasování, jestli by mohlo být opakováno hlasování. Dobrá, takže hnutí Ostrava se nám zapovídalo, zapomnělo hlasovat, ale to nevadí, dáme hlasovat znovu. Čili já prohlašuji toto naše dosavadní hlasování za zmatečné a opakujeme hlasování k materiálu číslo 11 k navrženému usnesení a ptám se, kdo je prosím pro. 40. Kdo je proti? 0. A zdržel se někdo hlasování? 3. Děkuji, materiál byl schválen. Máme před sebou materiál číslo 12, úplatné nabytí pozemku parcelní číslo 1942/30 v katastrálním území Svinov, obec Ostrava. Otevírám diskuzi o tomto materiálu. Nikdo se nehlásí. Končím diskuzi. Chce někdo měnit něco v navrženém usnesení? Nevidím nikoho. A nyní hlasujeme o navrženém usnesení. Kdo je prosím pro? 41. Kdo je proti? 0. Zdržel se někdo hlasování? 2. Materiál byl schválen, děkuji. Jsme v materiálu číslo 13, záměr úplatného nabytí pozemku parcelní číslo 1859/1 v katastrálním území Poruba, obec Ostrava. Otevírám diskuzi o tomto materiálu. Končím diskuzi. Chce někdo měnit něco v usnesení? Hlasujeme o navrženém usnesení. Kdo je prosím pro? 43, plný počet. Materiál byl schválen, já vám děkuji. Jsme u materiálu 14, záměr úplatného nabytí stavby garáže na pozemku parcelní číslo 1700/9 v katastrálním území Poruba Sever, obec Ostrava. Otevírám diskuzi o tomto materiálu. Končím diskuzi. Chce někdo měnit navržené usnesení? Hlasujeme o navrženém usnesení. Kdo je prosím pro? 9, 6, 8, 6, 11, 40. Kdo je proti? 0. A kdo se zdržel hlasování? 3. Materiál byl schválen, děkuji. Jsme u materiálu číslo 15. Dodatky ke zřizovacím listinám příspěvkových organizací. Otevírám diskuzi o tomto materiálu. A nevidím nikoho se hlásit. Chce někdo měnit něco v navrženém usnesení? Opět se nikdo nehlásí. Takže hlasujeme o navrženém usnesení materiálu číslo 15. Kdo je prosím pro? 9. 43. Plný počet. Děkuji, materiál byl schválen. Máme před sebou materiál číslo 16. Vyhodnocení výběrového řízení na udělení dotací pro rok 2015 Komise pro školství, kulturu, sport a volný čas. Otevírám diskuzi k tomto materiálu. Nikdo se nehlásí, končím diskuzi. Chce někdo měnit něco v navrženém usnesení? Opět se nikdo nehlásí. Hlasujeme o návrhu usnesení. Kdo je prosím pro? 43, plný počet. Materiál byl schválen, děkuji. A jsme u materiálu číslo 17,
žádost o poskytnutí účelové dotace pro oblast sociální a zdravotní z rozpočtu statutárního města Ostrava městského Poruba, změna místa a termínu konání pobytu, změna usnesení zastupitelstva městského Poruba. Otevírám diskuzi o materiálu. Nikdo se nehlásí, končím diskuzi. Chce někdo měnit něco v usnesení? Nechce, hlasujeme o navrženém usnesení. Kdo je prosím pro? 9, 8, 43, plný počet. Děkuji, materiál byl schválen. Nyní máme před sebou materiál číslo 18, žádosti o poskytnutí účelových dotací pro oblast sociální a zdravotní z rozpočtu statutárního města Ostrava městského Poruba. Otevírám rozpravu o tomto materiálu. Nikdo se nehlásí, končím rozpravu. Chce někdo měnit něco v navrženém usnesení? Nechce. Hlasujeme nyní o návrhu usnesení materiálu 18, kdo je prosím pro? 9, 8, 43, plný počet. Materiál byl schválen. Děkuji. Jsme u materiálu 19, kontrola plnění usnesení. Otevírám diskuzi o materiálu. Hlásí se zastupitel Gajdáček. Má slovo. Předseda kontrolního výboru doporučuji materiál ke schválení. Děkuji za připomínku. Další přihlášení do diskuze, nikoho, chce někdo měnit něco na usnesení, že bereme na vědomí? Takže hlasujeme prosím o navrženém usnesení, že bereme materiál na vědomí. Kdo je prosím pro? 9, 8, 11, 43, plný počet. Děkuji, materiál byl schválen. Nyní máme před sebou materiál 20, stanovení odměn neuvolněným členům zastupitelstva městského bodu Poruba. Otevírám diskuzi o tomto materiálu. Nikdo se nehlásí, končím diskuzi. Chce někdo měnit něco v usnesení? Nechce. Hlasujeme o navrženém usnesení. Kdo je prosím pro? 1, 9, 8, 11, 34. Kdo je proti? Nula. A zdržel se někdo hlasování? Devět. Součty nám sedí, materiál byl schválen, děkuji. Máme před sebou přínos číslo 2. Závěrečný účet statutárního města Ostravy městského bodu Poruba za rok 2014 a účetní závěrka statutárního města Ostravy městského bodu Poruba k rozvahovému dni 31.12.2014. Zeptám se předkladatele, jestli chce materiál nějak okomentovat. Domnívám se, že zpracovaný materiál je natolik podrobný, že tam k tomu snad ani není co dodat. Já s tím naprosto souhlasím, materiál plní všechny účetní požadavky, takže se ptám na dotazy, nevidím nikoho se hlásit, končím diskuzi, chce někdo měnit něco v navrženém usnesení, opět nevidím nikoho se hlásit. Hlasujeme nyní o materiálu přínos číslo 2, kdo je prosím pro? 0, 34. Kdo je proti? 0. Kdo se zdržel hlasování? 9. Součty nám sedí, materiál byl schválen, děkuji. Máme před sebou přínos číslo 3, návrh rozpočtových úprav. Otevírám diskuzi o tomto materiálu. Hlásí se pan zastupitel Drastik, má slovo. Kdybyste se mohli podívat na položku 67.15,
demolice Alžírská číslo popisné 61.07 v souvislosti s výstavou kartouště 5 milionů odbor technický. Pane zastupiteli, je to strašně špatně slyšet, já teda nevím, jestli ten mikrofon fakt nefunguje, zkuste ještě blíž trošku. Zkusím ještě, jestli se můžete podívat na položku 67.15, demolice Alžírská číslo popisné 61.07 v souvislosti s výstavou parkoviště, je tam vyčleněno 5 milionů odbor technický a provozní. Já jenom trošku v historii tady k tomuto. Na začátku byly vypracované tři varianty. 100 parkovacích míst, 137 parkovacích míst a 233 parkovacích míst s částkou buď 23 milionů, nebo 17 milionů, nebo 40 milionů. Odbor technický doporučuje tu poslední variantu, to nejdražší. Potom bylo jednání v základní škole, myslím, že to byla základní škola s občany, kde už byla představena pouze dvě varianty a to, že tam bude taky jako parkoviště, jenom takové vydlážděné fotbalové hřiště s částkou 17 milionů. Tam bylo. Pak byla druhá varianta, patrové parkování a dostali občané na výběr mezi těmito dvěmi variantami. Já si myslím, že to je výběr mezi špatnou a ještě horší variantou. Já mám projekt, který tuhle lokalitu řeší s poloviční částkou, ne 17 milionů, ale nějakých 6,5 milionů, kdy při stejných parkovacích místech je schopen tuhle lokalitu vyřešit. Takže z toho důvodu bych navrhoval, aby tuhle položku jsme zrušili a přesunuli třeba na kamery, o kterých jsme se zbavili. Pokud by byl zájem o tom v komisi dopravní, protože to je vlastně reakce na tu vaši schůzku na té základní škole, kdy projektem s kulatým razítkem, který projektuje takovéhle stavby, byl schopen tohle vyřešit. Proč tahle stavba navržená radnici je tak drahá za 17 milionů? Protože musíme zbourat tu stavbu, co tam je, potom musíme přesunout, tam je myslím nějaká vyměníková stanice, tím pádem se navyšují náklady a jedno parkovací místo potom nakonec vyjde na nějakých 150 tisíc. My jsme schopni tohle místo dělat mezi 40 a 60 tisíci. Takže můj návrh teda je, aby jsme vypustili tuhle položku. Respektive přesunuli do oblasti třeba bezpečnosti a bezpečnosti. No, já tady se hlásí pan místo starosta Malý, tak já mu předám slovo. Já nevím teďka úplně, odkud mám začít. Asi bych měl začít tím, že bych chtěl vidět to vaše řešení. To za prvé a za druhé chci upozornit, veškeré projekty, které jsou, tady ta částka 17 milionů korun vychází ze studie. Není to projektová dokumentace, je to opravdu studie, která vychází z nějakého ceníku stavebních prací, který si nevymýšlíme tady v Porubě nebo v Ostravě, ale je dán. Čili projektant naceňuje danou stavbu dle takzvaného URSu. Proto ty částky vycházejí takhle dramaticky. My víme dneska po zkušenostech, že soutěžíme někde na úrovni 50-60% takovýchto cen. Co se týče té předávací stanice, kterou jste zmínil, to je tuším ČEZu, tak bychom zvažovali, že ji přesunovat nebudeme právě proto, že to přináší zvýšené finanční výdaje. No. Ale zásadní pro mě teda je řešení, jaké nabízíte vy konkrétně. Není problém tohle dořešit potom na nějaké komisi, jestli přijde na komisi třeba dopravní, kde se předloží prostě daný materiál. Jenom jsem chtěl říct, když do komise dopravní někdy přijde nějaký projekt a projektanta se ptáme, jaké bylo zadání, tak on říká, jako nebylo. My jsme se ptali nějaké finanční vyjádření, kolik stojí třeba parkovací místo, kolik stojí více náklady a tak dále, tak to nikdo po něm nechtěl. Tak z tohoto důvodu já předkládám další řešení dané situace a můžeme se pobavit, která bylo lepší. Určitě, pobavme se, potkejme se na příští komisi dopravy, já to jenom vítám, nicméně ta položka v rozpočtových úpravách je položka na demolici.
Vy zvažujete, že byste nedemoloval ten objekt vůbec, jo? No ale v případě, že bychom objekt nedemolovali, tak mi pořád tady hrozí nebezpečí, co s tím objektem dál, protože se musí hlídat, musí být nějak zabezpečen a to nás samozřejmě stojí peníze. My i těch předpokládaných 5 milionů nepovažujeme, že to bude koncová cena, protože v rámci těch demoličních prací samozřejmě ta cena může snížit, nicméně je to jakýsi hrubý dohled. Je to spoustu stavební sutí, která by z toho byla a neumím si představit, že by to zase někdo udělal zadarmo, to asi nepůjde. Ale v této chvíli stojíme před tím, že máme tady objekt, který pro něho jsme nenašli využití smysluplné, takže jsme ho chtěli zdemolovat a v budoucnu, my říkáme, že to bude teď, v letech budoucích, aby tam mělo vyrůst parkoviště. My chápeme, že, říkám my, jsme se o tom v radě bavili, tak členové rady chápou, že teď je celku kontroverzní, jsou kontroverzní projekty stavby jakýchsi garážových domů, to je celkem, za prvé jsou to nákladné stavby, za druhé je to i veřejnosti špatně vnímáno, byť ono možná budoucnost nás to stejně dožene, možná se budou umisťovat do podzemí, těžko říct, ale v této chvíli se uvažovalo tedy s demolicí toho objektu a s holým vybudováním parkovacích míst na terénu místo té stavby, nic víc. Já mám ještě informaci, za kolik jsme kupovali ten objekt? My jsme koupili objekt za 4,2 milionu a za 5 milionů ho zbouráme, takže vlastně objekt stál 9 milionů, aby jsme tam postavili parkovací místa. Já jsem možná už minule jsem vysvětloval, proč se ten objekt kupoval, protože my jsme samozřejmě kupovat nemuseli, ale ten objekt sebou nesl takové zatížení, protože tam byla výroba masa. Zkuste se zeptat těch občanů v okolí, jestli by to tam chtěli dále, co tam provozuje. My jsme byli rádi, že ten objekt jsme do svého vlastnictví mohli získat a že vlastně teď s ním můžeme naložit nějak. Říkám tomu smysluplné využití na nějaký pronájem v této chvíli těžko. Já jenom potvrdím slova pana starosty, opravdu ti lidé si stěžovali na to výrobnu toho masa. Ale samozřejmě oni by rádi viděli tam nějakou občanskou vybavenost. To znamená, jestli máme 5 milionů na zbourání, tak je na diskuzi, jestli si to nedá nějakým způsobem upravit. Hlásí se o slovo paní starostka Válková. Já bych ráda podotkla, že těch 5 milionů korun samozřejmě je zase cena, o které si nemyslíme, že bude cena konečná, že to vysoutěžíme za nějakou částku kolem 2 milionů korun. No, takže prostě oslovili jsme několik firem, jako, abychom zjistili alespoň nějaký odhad, ano. Oni se všichni odvolávají na kursy, podle kterých ty rozpočty dělají a samozřejmě ty rozpočty některé jsou stanoveny ještě daleko výše, než je cena uvedena, nebo než je cena, se kterou kalkulujeme v rozpočtových úpravách. Tak, ještě reakce na zastupitele Hastycha. Už to nebudu zdržovat, to znamená, pokud se můžeme dovolit na tom, že projednáme to v komisi, a v případě, že se nějakým způsobem dojdeme k jednoznačnému závěru, tak uvolňujeme peníze na demolici a prostě to řešíme jiným způsobem. No, to znamená, že bychom nedělali tu rozpočtovou úpravu dneska, nebo nerozumím tomu návrhu vašemu? Můžeme nechat teda tu rozpočtovou úpravu, ale předtím bude nějaké jednání v komisi ohledně tady toho objektu. Ještě se hlasí. Vážení kolegové, já si dovolím jenom jednu poznámku. Ten objekt je starší 50 let a bylo v tom objektu všechno možné
a Lobík si nezaslouží nic jiného než zbořit. Děkuji. Tak, pan zastupitel Havel. Já vím, že můj diskuzní příspěvek jaksi nebude zapasovat do toho rozpočtu, ale když už se tady bavíme o parkovišti a parkování vůbec, víme, jaká je problematika. Řešíme to v komisích od rána do večera, dá se tak říci, a jestli budeme takhle, no, ale takhle prostě lepit parkovací plochy na Porubě, to můžeme dělat ještě 20 let a já jsem přesvědčen o tom, že nikdy prostě nedosáhneme plné parkovací hodnoty. Jediné řešení je opravdu parkovací domy a můžete vykládat, že to je drahé, není drahé. Prostě bez parkovacích domů, a jestli my se do toho neobujeme dnes, tak to bude stejně muset řešit zastupitelstvo, já nevím, za pár roku. Protože opravdu ta situace, co se týče parkování osobních a vůbec statické dopravy, je prostě v Porubě katastrofická. Tak, dále se přihlásil pan zastupitel Nosek, má slovo. Jenom reakce na parkovací domy, já jsem skutečně velmi rád. Velmi rád, že se nám podařilo zastavit projekt parkovacího domu vedle domu Poklad. To je jen drobný okraj, ale já jsem chtěl se zeptat na něco jiného. Položka 62.15. Kapitálové výdaje revitalizace lokality Dynická Skautská. Je tady potřeby v penězích 8 milionů korun. To je asi první dotaz na pana ministra Závodníka. Určitě víte, že proběhla hodnotící komise k veřejné zakázce na revitalizaci těch bytů, o kterých jsme dneska mluvili. Jestli se nepletu, tak vítězná nabídka byla kolem 11 milionů korun. Já se chci zeptat, jestli tato částka už je vyčleněna z rozpočtu a těchto 8 milionů je na nějaké další úpravy této lokality. Případně, jestli to jsou peníze na tuto zakázku, to znamená potom, kde vezmeme těch 3 miliony korun, aby jsme nedělali zase nějaké další rozpočtové úpravy. Pokud jsou to finance na nějaké další projekty v té lokalitě Skautská a Dělnická, jestli byste nám tedy mohli říct, jaké tam jsou teda připravované další projekty. Jo, protože já jsem byl členem té hodnotící komise, takže vím, že ta částka byla vyšší, zhruba 3 miliony korun, co je třeba zaplatit té firmy, která vyhrála. A proto se chci zeptat, jestli znovu říkám, jste na nějaký další projekt, případně kde se vezmou ty 3 miliony korun, abychom se nedostali do nějakých tady těch smyček finančních. Ne, v současné chvíli jsou ty peníze vyhrazeny pouze tady na tuto jednu zakázku. Ta zakázka je rozdělena na dvě etapy, jedna část v letošním roce, druhá část do příštího roku, z toho důvodu, aby bylo možné to zafinancovat v rámci schváleného rozpočtu a nevím teda informaci, zdali už byla vybrána firma, já jsem se nemohl bohužel ze zdravotních důvodů zúčastnit posledního zasedání hodnotící komise, takže nejsem schopen vám sdělit informaci, jestli ta poslední nabídka teda, nebo ta nejlevnější nabídka byla vybrána. Hodnotící komise vyhodnotila výsledky výběrového řízení, vítěz byl teda vybrán, zatím pravděpodobně nebyl ještě osloven. Smlouva uzavřena není, nicméně ta částka je vyšší, než je tady vyhrazena, proto byl ten dotaz. No. Takže... Jenomže to je částka na celou tu zakázku, ta zakázka nebude realizována celá letošní. Jistě, proto jsem chtěl objasnit tento disproporci, takže pokud vy to vysvětlete tímto způsobem, tak potom ano, já to budu na vědomí a případně s tím můžeme pracovat příště. Hlásí se pan zastupitel Rastich. Já jenom k tomu úvodu, jak jsem tady vystoupil, v podstatě budeme opravdu spravovat 24 bytů, vyprojektovaných 20 milionů, těch 11,5 milionů, to je bez DPH, takže ve skutečnosti to bude nějakých 13 milionů. To znamená, do každého bytu my investujeme nějakým způsobem 600 tisíc, pokud nebudou více náklady a pokud nebudeme muset ještě platit další peníze. Takže já se jenom tak ptám jako rady a zastupitelů, jestli opravdu chceme do každého bytu dát na opravu 600 tisíc, když ty peníze samozřejmě by se daly udělat tak, že by se daly opravit třeba jiné byty v cenové realitě těch 200 tisíc a neopravili jsme 24 bytů, ale třeba 109 bytů. Že ta investice se mi zdá značná, návratnost prostě nedovolenou,
Tak jestli jdeme touhle cestou, tak potom opravdu nezbydou peníze na kamery, prostě na ty parkovací místa, na opravy chodníků, na bezpečnost občanů. Tak, hlásí se kolegové, tak paní místostarostka Válková. Já teda nejsem odborník na kalkulace stavebních prací, ale vycházím-li z toho, že v současné době je vyhlášený program na výstavbu nějakých bytů, nepříliš, dejme tomu, vysoké kvality, ano, nějakých sociálních bytů, výstavba komunitních domů a tak dále. A je-li tam uvažována částka 650 tisíc korun na jeden byt, tak zřejmě asi to není až tak nastřelená hodnota. Otázka je, jestli je tam výstavba za těch 650 tisíc, protože to jsou dvoupokové byty, které mají velikost nějakých 48 metrů čtverečních, takže teď už mají nějakou hodnotu, řekněme těch 650 tisíc. My do nich dáme dalších 650 tisíc, nebo možná i více, to znamená, jsme na dvoupokovém bytě někde kolem 1 200 000, 300 tisíc. Normální byty dvoupokojové se prodávají v podobě, ta 650, 700 tisíc, a to už mají nové plastové okna, prostě revitalizované domy. Takže nevím, jestli to jsou nové, nebo jenom za opravu revitalizaci se dává 650 tisíc korun. Pokud by to byly sociální byty, nemám s tím problém. Ale to nejsou sociální byty, to jsou byty pro občany, kteří jsou pořadníků. Tady máme tisíce volných bytů, samozřejmě RPG a soukromé společnosti, kteří to nějakým způsobem pronajímají. A když se potom podíváte, tam jsem četl nějakou zprávu, takový životní příběh nějakého člověka, který se rozvedl s manželkou, ten byt byl jeho. On to té manželce nebo dceři přepsal, tím pádem přišel jakoby obyt, přišel za náma a my jsme mu nabídli, aby měl kde bydlet. Teď je proč jde k nám, proč nejde třeba někde jinde, rozdíly se jenom nějakých 10 korun na metr čtvereční. Takže kdyby ti lidé neměli kde jít, tak já tomu rozumím, jo? Ale my prostě spravíme byt od 600 do 900 tisíc, jestli budou více náklady, ale já si nedou představit, co tam v tom bytě bude, jo? Za 900 tisíc. Představte si, že máte vy vlastní byt a do něho dostanete prostě 600 tisíc, no tak to tam budou zlaté klíčky. Já bych jenom se s dovolením vyjádřil k tomu, tady se nejedná o rekonstrukci jednotlivých bytů v tom smyslu, že by se tam jim, těm obyvatelům samotným prováděly nějaké nadstandardní vybavení. Jde o celkovou revitalizaci, což se týká hlavně zateplení, výměny oken, výměny stoupačkových rozvodů, elektroinstalací a potažmo společných prostor. To jsou věci, které se týkají celého domu. Do těch domů nebylo za posledních několik desítek let zásadně investována ani koruna. Mám informace, že tady probíhaly pouze nějaké běžné údržby v řádech maximálně desítek tisíc za rok na jeden vchod, čili žádná generální oprava se v tomto bloku neprováděla. Ty domy jsou v podstatě ve schátralém stavu tak, jak tady byly vystaveny, a ta nutnost té opravy, té generální opravy je nezbytná. Nevím teda, co bychom s nimi měli jiného dělat, než je uvést do stavu řádného k obývání. To je z mé strany vše asi. Tak, teď nevím, jestli z toho rezultují nějaké návrhy na změnu v usnesení. Jenom rekapituluji, pane zastupiteli. Ne, nepodáváte žádný návrh na změnu usnesení. Dobrá. Takže máme tady přínos číslo 3 bez návrhu na změnu usnesení, a tedy už se nikdo nehlásí do diskuze, končím diskuzi o tomto přínosu a pojďme k usnesení. Chce někdo měnit něco v usnesení? Nevidím, pojďme hlasovat o navrženém usnesení. Kde prosím pro? 0, 8, 6, 11. 0, 8, 6, 33. Kdo je proti? 1. 1.
Kdo se zdržel hlasování? 8. Materiál byl schválen. Děkuji. Jsme u přínosu číslo 4. Úprava obecně závazné vyhlášky číslo 7/2012 o stanovení koeficientu pro výpočet daně z nemovitosti. To byl materiál, u kterého bylo požadováno, byl požadován předklad předkladatele, takže já předávám slovo předkladatelce. Děkuji. Takže já bych si to dovolila uvést asi následovně. Město požádalo jednotlivé městské obvody k tomu, aby se vyjádřilo prostě k jakým způsobem chce eventuálně upravit obecně závaznou vyhlášku, která se dotýká nově daně z nemovitých věcí. Ta daň z nemovitých věcí, jenom připomenu, kdo se třeba v té daňové oblasti příliš nepohybuje, tak si dovolím připomenout, že ta daň z nemovitých věcí je složena vlastně ze dvou částí, a to jednak se jedná o daň ze staveb a daň z pozemku. Nicméně pracujeme tady se dvěma koeficienty, a to s velikostním koeficientem a s místním koeficientem. Ten velikostní koeficient je vlastně podle velikosti města nebo obce, a pro Ostravu platí v současné době ten velikostní koeficient 3,5. Samozřejmě tady může i jednotlivý městský obvod si volit jednak buď nižší ten velikostní koeficient, nebo vyšší ten velikostní koeficient. Jako příklad mohu uvést, že třeba Čeladná, poměrně malá obec, má velikostní koeficient 5. Co se týká druhé části nebo druhého koeficientu, se kterým pracujeme, je takzvaný místní koeficient, který ovšem musí platit pro celé město. Ten místní koeficient je v Ostravě v současné době roven 1. A právě ten náš návrh spočívá v tom, že by bylo dobré zvýšit ten místní koeficient pro porubu na dvojnásobek, tedy položit ho roven 2. Proč, prosím, tato naše úvaha? Město nám příliš nepřeje, co se týká investičních peněz. Peníze na investice jsme v současné době nebo v letošním roce prozatím ještě nedostali žádné. A samozřejmě hledáme cestičky, jak by bylo možno zvýšit rozpočet poruby. Pokud se jedná o výpočet, kolik by to porubě přineslo, kdyby se ten místní koeficient zvýšil vlastně v celé Ostravě na 2, tak by to znamenalo, že by přínos z výběru té daně z nemovitostí, který je v současné době roven přibližně 18 milionům, stoupl na 36 milionů. Takže 18 milionů nárůst do rozpočtu jistě není zanedbatelná věc, a dali by se z těchto peněz zrealizovat, myslím, užitečné investice poruby. Ještě mě někteří lidé oslovili s tím, že se pozastavují nad tím, že vlastně třeba hnutí ANO hlásalo, že nechce zvyšovat daně. To je sice pěkná myšlenka, ale otázka je, kde máme ty peníze na ty investice právě. Takže pokud
To takhle stačí jako úvod k diskusi jistě. Tak do diskuze přihlášeno mnoho rukou, první byl pan zastupitel Nosek. Kde vzít peníze, co tak třeba začít šetřit například. Další přihlášen do diskuze pan zastupitel Lechický. A jen tak pro představu, zkusme si vybavit, dneska máme tady spoustu daní, kdyby zítra na jedno DPAčko bylo 42%, nebo daň z příjmu 30%, prostě takhle skokové zvýšení daní my tady dneska máme hlasovat. A ta daň ještě v roce 2011 činila v obchodní hodnotě tady v podobě nějakých plus minus 14 milionů korun, v loňském roce to bylo 19 milionů korun, to znamená každý rok my získáváme plus minus 10% navíc, to znamená, že ta daň jakoby roste. Když si vezmeme, že dneska je v podobě cirka 33 tisíc domácností, tak na každou domácnost to dělá více jak 500. To znamená, bavme se v absolutních částkách, to znamená, každý, jak tu sedíme, tak doma v průměru vytáhne o 500 víc, 1000 korun navíc. Nás to asi jako nezabije, většinou podobáku to nezabije, není to velká částka. Nicméně tady jde o ten princip, my tady mluvíme všichni jsme to měli ve svých volebních programech, že chceme efektivně hospodařit, že chceme zodpovědně nakládat s veřejnými prostředky. A to, co řekl tady kolega Nosek, je asi to první, co bychom měli zkusit. To znamená, že máme ještě ani na rok po volbách. A dejme si čas, zkusme opravdu detailně analyzovat ty rozpočty a zkusme hledat cesty v úsporách. A když jsme se dívali na ten materiál předchozí, kde jsme schvalovali výsledek hospodaření loňského roku, tak to bylo v podstatě poprvé po mnoha letech, kdy ten provozní výsledek podoby neskončil v mínusu. My každý rok jsme končili v desítkách milionů jakoby v plusu, to znamená, není to o tom, že pokud dneska ten koeficient nezvedneme, tak podoba zítra zkrachuje, podoba zdroje má. Já souhlasím s tím argumentem paní místostarostky, že určitě ty peníze se dají obrotit rozumně. I kdybychom zvedli pětinásobně, desetinásobně, tak utratíme rozumně. Nicméně zkusíme spíše opravdu šetřit a hledat ty zdroje v tom našem rozpočtu, než tu daňovou zátěž přenášet na občana. Možná ještě jedna taková věc, která třeba není úplně dotažena do konce. Jak pan stávající starosta, tak i dnes pan první náměstek, pan bývalý starosta Boroby, Lomit Pariza. Víme, že jsme se bavili dlouhodobě o tom, že město neúplně dokrývá výkon státní správy, že nepřesouvá ty daňové zdroje, které získává ze státního rozpočtu na jednotlivé městské obvody. To znamená, i tady máme velký polštář, že bychom se mohli bavit o tom, jak té podobě ty peníze přispět. To znamená, dneska teda přijdu k návrhu, já o tom materiálu, ale to gro by mělo být, to znamená v první řadě hledejme zdroje, zkusme ušetřit, zkusme najít zdroje tak, abychom nemuseli sahat do peněženek po rubáku. Díky. Ještě se hlásí pan zastupitel Radanček. No, já mám názor podobný jako mý předřečníci. A krok bych teda doplnil, je pro mě teda žinantní, že hnutí ANO se přiznává k tomu, že okolo své voliče, že nechtělo zvyšovat daně a teď zjistíte blbost, tak se ptám, kolik takových zesel jste ještě měli a který je blbost a které jste vlastně schválili asi teď hodiny, protože to je skutečně závažná věc, pokud jste řekli, že nebudete zvyšovat daně a to jakokoliv, že kladete důraz na výběr daní, to znamená ty z té šedé ekonomiky, případně z černé ekonomiky, a teď nám tady předkládáte, že sice to je hezké, ale bohužel se to dá realizovat, tak teď nevím, jak jste vám teda před voliči, takže zkuste přestoupit to své voliče a vy jste bohužel, tak jsme vás akorát natáhli na koblihu, ale na jaké volební sliby to je jako těžko, takže z tohoto pohledu skutečně je to přiznání pro mě zadostní činění a se zvědám, jak se k tomu co voliči, jak to vyříkáte mezi sebou. Tak teď si dovolím ještě takovou drobnou reakci já. V této chvíli se, i kdybychom nakrásně souhlasili, já doufám, že se tak stane, změnu toho místního koeficientu na 2, tak stejně výsledný efekt má v ruce město Ostrava, zastupitelstva města Ostrava. A to bylo ostatně důvodem, proč na
sboru starostů byli všichni starostové městských obvodů osloveni k tomu, aby ve svých městských obvodech projednali eventuálně zastupitelství, schválili či neschválili stanovisko ke změně jednotlivých koeficientů. Jsou městské obvody malé, které pravděpodobně změnu v koeficientu neschválí. Volání velkých městských obvodů, a bylo to tady v minulosti, já si pamatuju ještě za éry i tady pana kolegy, našich kolegů ze zastupitelstva, že vlastně jsme už ten požadavek z města o to, jestli chce Poruba a velké městské obvody změnit daň z nemovitosti, už tady byl. Městský obvod Poruba v té chvíli říkal, že ten koeficient 2 by byl vhodný, říkali to i jiné velké městské obvody, že se k tomu nepřistoupilo, bylo řekněme nejednotnosti 23 městských obvodů. Takže v této chvíli my to chápeme, a mluvím teď za členy rady, jako jeden z mála možných zdrojů příjmu do našeho městského obvodního rozpočtu. Vždyť my nemáme možnost nikde zvýšit příjmy. Nikde jinde. Podívejte se na strukturování našeho rozpočtu. Když si vemu poplatky, které platí lidi na radnici, poplatky ze psů, to jsou všechno peníze a jsme tam takřka na stropech, protože třeba takové zpoplatnění pejskařů nelze už zvýšit, jsme na stropě, ani bychom to samozřejmě zvedat nechtěli. Na druhou stranu, když se podíváte na, a já teď nejsem globálně zastáncem nějakého vysokého zdaňování, ale když se podíváte zejména na daň z nemovitosti, možná to trošku deformuje realitní trh, protože daň z nemovitosti v naší republice podle mě jedna z nejnižších na světě. Tak nízké daně z nemovitosti snad nikde nejsou. Teď mluvím o samozřejmě civilizovaném světě. Takže je to jeden z mála, ne-li jediný možný zdroj příjmu. Dá se očekávat, že město ve svých úsporných opatřeních bude pokračovat, takže my jsme k tomu přistoupili a netěší to nikoho z nás. Já věřte, že kdybych mohl, tak budu hlasovat proti. Ale v této chvíli mám by se zachovat jako rozumný a zodpovědný zastupitel městského obvodu, budu hlasovat pro. Chtěla jsem říct dvě věci. Za prvé, co se týká daně z těch nemovitých věcí, tak skutečně je, učila jsem to taky nějaký pátek, skutečně daň z nemovitostí v České republice je dlouhodobě jedna úplně z nejnižších na světě. To je jedna věc. Jiná věc je, když se bavíme o daní z příjmu nebo sazbách DPH, tak tam bychom mohli kolem toho velmi diskutovat o velikosti sazeb. To je jedna věc, takže jestli si vezmete příklad, že máte 100 metrový byt, jako 100 čtverečních metrů byt a platíte v současné době zhruba 850 Kč daň z nemovitostí ročně, a pokud máte barák, který má rovněž, řekněme, 100 čtverečních metrů, ale máte tisíc metrů čtverečních pozemek, tak platíte zhruba 1100–1200 Kč, takže zdvojnásobení by je to 2200 Kč. V současné době, jako to nejsou žádné položky, které by, myslím, občané neunesli, nebo prostě rozhodně by to vnímali asi méně dramaticky, než když se zvyšuje DPH, to znamená platby, se kterými se setkáváme dnes a denně. Ať jdeme koupit rohlík, benzín, cokoliv, jakoukoliv službu, tak zvyšování DPH to je samozřejmě něco jiného. To je jedna poznámka, kterou jsem s vaším dovolením si nechtěla odpustit.
A co se týká kolegů z Hnutí Ostrava, jako zejména na repliku, co takhle šetřit, tak věřte mi, jakože asi nejsem příliš oblíbená na úřadu, protože skutečně se šetřit snažím. Tak, a zase vidím, že je zvednuté, tak pan zastupitel, čím byl první. Neberte to osobně, ale já vždycky to slyším někde v takové ty médii, že ano, tam nějaké procentově to se zvedne. Obejistě, to je absolutně často konkrétní doba, konkrétní věc, neznamená moc, říkal pětistovka a tak dále. A jedná se o celkový koncept, stokrát nic mu mluvilo Boha, jak se říká. Prosím vás, bavme se o tom, jestli jsou tady nejnižší daně, tak se bavme taky, jaké jsou příjmové stránky občanů v této republice. A my tvrdíme, že ceny většinou základní potravy pomalu spotřebního zboží jsou na evropské úrovni, ale mzdy máme třetinové a když to vedeme, tak produktivity práce to určitě není, to taky někdo vzpovědí. Takže bavme se o této věci. Já nejsem absolutně proti, aby se peníze, které se vybírají daní, ukazovali tady někde v rozpočtu. Ale jsem o celkové filozofii zvedání daní v této republice, že tam, když něco zvedne, tam něco zvedne, o to neznamená nic, a v tom součtu to daňová zátěž obyvatelstva. A bavme se teda, když už bavíme se o daňové zátěži, tak se bavme i na té vládní úrovni a skutečně znovu mi tady chybí ten senátor, který slibovali tady bude přítomen, i ten asistent, že tu není, aby tyto poznatky si skutečně odnesl do toho sněmovny, do toho senátu a mohl to v rámci své působnosti tam přednést. To jsou zásadní věci, tyhle ty věci. Takže skutečně já si myslím, že bychom měli takhle k tomu přistupovat a neříkejme, že to nic neznamená nebo v té součtu, ale zítra se probudíme a bude se zvyšovat zase něco jiného. Tady nejde o celkově o princip této politiky v tomto státě, kdy daňová zátěž na obyvatelstvu, firmy, které tady působily léta, jsou privatizované firmy do zahraničí, tak se bavíme v tomto směru, jak to napravit. A ne, že vidíme to občana, jak to bohatce, ševče, mají zaplacené daně. Tak ještě se hlásil pan zastupitel Bána, se hlásil pan zastupitel Mostek, ještě nejdřív. Často se to nestává, ale tentokrát jsme ve vzácné shodě tady s, nebo teda aspoň já se svým názorem, že to jsem říct de facto to samé. Jo? V absolutních číslech to 500 skutečně není moc, ale přepočtěme to na ty reálné prostě příjemné obyvatele, kolik je to procentuálně třeba vyjádřeno na hodinovou mzdu a podobně, pak bychom se podle mě asi dostali do jiných čísel, co se evropského kontextu týče. A jak tady říká pan Gajdáček, já to používám taky to řečení, že stokrát nic umožilo volá, takže takhle to je. Pan zastupitel, to je? Já si nemůžu odpustit poznámku, že ty třetinové mzdy máme díky 40-letému úspěšnému vládnutí strany pana Gajdáčka. No, já bych nechtěl, ať se tady rozpoutá ideologická diskuze, přátelé, pojďme, ano, technickou pan Gajdáček dostane slovo. Když se tady 40 let nic nedělalo, tak nemáte co rozkládat na hlavní úrovni těch 40 let, protože 25 let po roce 89 to ještě tady žije tato společnost. Tak, slovo pan zastupitel Drastych. Tak, pojďme to vrátit zpátky, kde to má být. Jako. Říká se, že se tady šetří. Za poslední 4-5 roku radnice vyvinula obrovské úsilí času, peněz na to, aby postavila 5 parkovacích domů. A pak, jak jsem zaznamenal z rady, obyvatele nebo občané nám do toho hodili vidle. Každé ty vidle stály 1 000 000. Kdybychom se první jich zeptali, tak tady ušetříme. Teď budeme jednat o parkovacím domu vedle pokladu. Tam utopíme 900 tisíc. Bavili jsme se o opravě těch bytů. Takže na projektu mám 20, vysoutěženo 13 DPH. Parkovací dům, dá se to udělat za polovinu, ale my to prostě nechceme. Takže šetřit se dá, jenom prostě musíme chtít. Takže to k tomu. Já si myslím osobně, kdybyste těm lidem něco za to dali, tak třeba ještě to spousnou, jo, to zvýšení těch daní. Ale jestli vyberete 18 a těch 18 vrazíte do 24 bytů,
a 69 996 nebo kolik obyvatel z toho nic nebude mít, jenom těch 24 jakoby rodin, tak jim to bude vadit. Takže šetřit se dá, ale musíme chtít. Pan zastupitel. Mě tak napadá jiná myšlenka. Víte, uvažuji, my dneska budeme zvedat daně, abychom naplnili rozpočet a máme tady rozjetý super projekt likvidací heren a, nebo omezení heren a hracích automatů na Porubě, které je v řešení. Hodně se o něm diskutovalo a nic se nemluví. Já teďka si představím ty lobbysty v těch hracích automatech hermanách, jak nám budou vykládat, vidíte to. My vám nabízíme tolik milionů, vy je nechcete a zvedáte občanů daně. Tak, pojďme jednat dál. Já vám, kolegyně, kolegové, rozumím. Já vám rozumím, já kdybych seděl v opozičních lavicích a netrápil mě vývoj financování obce, tak bych asi byl taky kritik. Já vím, že to myslíte dobře, já vám rozumím. Já se nechci opakovat, abych říkal to, že zvednutí ruky pro zvýšení daní není problém, ale udělám to, protože si myslím, že pokud chceme udržet konsolidované finance na našem městském obvodu, žádnou jinou šanci nemáme. Budeme mít velké problémy, protože investiční rozpočet města je napnutý, moc s penězma počítat nemůžeme, mluví se dokonce, a mluví o tom vaši kolegové na městě, mají návrhy na změnu ve způsobu financování běžných výdajů městských obvodů. Oni dokonce chtějí, byla taková úvaha, slyšel jsem, že se chce změnit způsob přidělování neúčelové neinvestiční dotace směrem městským obvodům. Nemůžu si představit, že by nás to mělo zvýhodnit, to takový idealista nejsem, takže pak, když bychom měli ještě mít zhoršený příjem na straně neinvestiční neúčelové dotace, tak nevím, tak ten obvod můžeme tady asi rozpustit. Takže pakliže, a já bych velice nerad, abychom tady rozpoutali diskuzi nějakou ideologickou, protože já jsem vás o to žádal na začátku tohoto volebního období, zkusme si ty výpady nějak korigovat a pokud možná je nedělat vůbec, zkusme být věcní. Takže pokračujeme v diskuzi, hlásí se ještě někdo? Ne. Tak, a hlásí se, protože už se nehlásí žádný ze zastupitelů, je přihlášen do diskuze pan Libor Čech, a slovo. Hlásí se přímo k materiálu číslo 4. Tak, dobré odpoledne ještě znovu. Předřečníci řekli mnoho k tomuto tématu. Já bych se chtěl zeptat, když já se domnívám, že asi na internetu nikde neseženu, jak hlasovala rada k tomuto tématu. Nebo dočtu se to dneska někde? Pane starosto, prosím vás. Dneska se to asi nedočtete. Děkuji. Nepotřebuji dál, děkuji. V tom případě jsem se chtěl vás zeptat, vážení členové rady, pokud byste mohli tady veřejně říct, jestli je to možné, kdo jak hlasoval tady pro tohleto zvýšení daní. Já to nazývám zvýšení daní za sebe jako občan. Jsem taktéž překvapen, že tady není více občanů. A teď se dostáváme možná k tomu opět, že pokud je přínos číslo 4 nazván úprava obecně závazné vyhlášky a tak dále o stanovení koeficientu pro výpočet daně z nemovitosti,
Já se tady nedočtu jako občan, jestli se ten koeficient zvyšuje nebo snižuje. On se upravuje. Tak mohu možná zůstat chladným a v klidu čekám, co se bude dít, což není dobré. A pokud přijdu jako občan tady na zasedání zastupitelstva a budu chtít materiál k tomuto, se podívat a přečíst si, co navrhují členové rady, tak ho nedostanu, protože on je neveřejný. Nebo není anonymizovaný. Takže já jsem ho nedostal, takže teď jsem v situaci, že vedu diskuzi na téma, o kterém z materiálu oficiálního nic nevím. Nemyslím si, že to je tak úplně dobře. Takže opakuju moji otázku na radu. Jestli byste byli tak hodní a řekli svá stanoviska k tomuto tématu, jestli jste všichni hlasovali jednoznačně, jako jeden muž a ženy. A k těm mým předřečníkům, já bych řekl jenom tak, paní místo starostko, paní docentko Válková, cituji, vy jste řekla, že by bylo dobré zvýšit koeficient na 2. Já si to nemyslím za sebe, jako občan. Nemohu mluvit za ostatní občany, ale myslím si, že pokud by bylo v materiálech v pozvánce na zastupitelstvo napsáno, že se chystá zvýšení koeficientu daně a potažmo tedy zvýšení daně o 100%, že by s tím asi občané moc nebyli nadšení, když možná to povědomí v obci je o tom, že se něco děje, protože to se projednává všude. Taktéž bych moc nesouhlasil s tím, že zastupitelé tady o ničem nerozhodují, že to rozhodne město, protože to tak úplně není pravda. Protože tady vznikne jakýsi hlas a jakési v uvozovkách řekl doporučení, že tedy poruba je taky pro zvýšit ten koeficient. A nemyslím si, že 100% je málo pro občany. Kdo by vám, prosím vás, dal hlas ve volbách, kdybyste měli jako jeden z bodů zvýšíme koeficient na 2? Buďte rádi, občané, protože je možnost na 3, na 4, na 5 to zvýšit. Kdo by vám dal hlas ve volbách, že byste měli jako takové volební heslo zvýšíme daně o 100%? Občané, vy to unesete. Děkuju. Tak hlasil se pan zastupitel Pistolas. Já jsem se nehlásil, já jsem chtěl říct panu, že bych určitě ten hlas dal. Přátelé, váš dům nejsou jenom ty čtyři stěny, kde tam pojídáte a trávíte svůj večer. Váš dům je i ta poruba. Souhlasím tady s přáteli, že prostě se má šetřit. Ale to zvýšení skutečně není tak markantní a já to pro tu porubu určitě dám a myslím, že nejsem poslední. Tak, děkuji. Jenom teď ještě jsem byl požádán před hlasováním, protože už se nikdo nehlásí do diskuze, byl jsem požádán o přestávku a ono jsme si měli zase udělat, takže hygienická přestávka po přestávce, protože tím pádem byla ukončena diskuze, takže po přestávce budeme už rovnou hlasovat. Pane starosto, byl byste tak laskav, já jsem žádal o zodpovězení té otázky. A které? Kdo jak hlasoval, se dočtete v usnesení. Já jsem vás požádal, pokud je možné tady na zastupitelstvu, kde se pořídí záznam pro občany, tak jsem vás vyzval, abyste, pokud je to možné, abyste jmenovali... Pane Čeku, já vás přeruším s dovolením. Za chvíli uvidíte, jak budeme hlasovat, uvidí to i občané na kameře, protože já nepředpokládám, že někdo z členů rady to nemá v hlavě vyjasněno a předpokládám, že bude hlasovat stejně jako na radě, takže my si to zopakujeme. Rádi i na kameru, i před vámi. Pořádku taková je odpověď. Děkuju. Tak, pokud tedy toto byl poslední dotaz, poslední příspěvek, prosím, přestávka a buďme prosím dovolní za 10 minut 8 zde na místě.